Listopad 89. Skoro půl století vlády komunismu je u konce. Otěže přejímá demokracie. Václav Havel v lednu 1990 vyhlašuje všeobecnou amnestii. Okolo 23 000 vězňů se tak dostává na svobodu. Někteří z nich jdou pracovat na šumavskou samotu zvanou Pohádka, kterou od roku 1991 vlastní Ivan Roubal. Osoba, která poradí odlidským vrahům, aby do sudu s mrtvolami přidávali louh. Právě on přetvoří pohádkovou samotu v hororovou lokaci. V tomto speciálním dokumentu se podíváme na statek Pohádka, též známý jako Chrystlhof. Místo nejen s děsivou pověstí, ale i takovou skutečností. Abychom oddělili letité tradované legendy od reality, rozhodli jsme se rozdělit tento dokument do 3 kapitol. Částí, v nichž si oddělíme mýty od faktů v jednotlivých tradovaných příbězích. A aby toto pátrání mělo i praktickou rovinu, rovnou zde přenocujeme a dáme šanci legendám, aby nám potvrdili, že kdo tu hlavu složí, do měsíce zemře. Název tohoto statku ale hrůzou nehýří, ba právě naopak. Český název Pohádka má vystihovat krásu lokality, v níž se stavba nachází. Místní Němci ji zase pojmenovali jako Chrystlhof, tedy Kristův dvůr. Podívejme se na ní a seznamme se s její doložitelnou historií. Dneska ruina, ale kdysi statek na pohádkovém místě. Co způsobilo, že se z tak idylického místa k žití a vlastně i tvrdého stalo dějiště tradovaných hororových příběhů? Podívejme se na to. Je to spouštlý, štít je zbouraný, Storolo už nestojí. A schořelo, tam byl nějaký Roubal, jestli se o něm slyšel. No určitě, a viděl jste někdy Roubala, seznámili jste se s ním? Ježiš, až moc. Jo? Tomu utekli ponící, tak jsem pan Roubal přišel, takovou ohlávku jednu ved. Oni byli 2, jeden byl větší koník, druhý menší. Ale když jsem se dozvěděl, co on dělá, zavraždil a tuto, věříte, že jsem měl strach, když jsem to byl sám? A jak na vás působil, než jste tady to viděl? Ne, slušnej. Slušně působil. Slušnej. Já jsem ho znal, on kupoval taky slámu ve Stražově. A tak jsem ho znal, když kolikrát přijel na tom koníku, takový do větší. No toho mi bylo i líto, takový chlap, on to byl chlap. On si na tu koblu a objednal si nějakou slámu, tam vezli potom.
Ivan Roubal je dnes neodmyslitelně spjat s historií statku Pohádka. Bez něj by zřejmě nikdy o prokleté místo nešlo. I podle místních starousedlíků byl Christohov před Roubalem vším možným, ale rozhodně ne tajemným místem. S jeho jménem je zde spojena řada legend, že tu měl ve velkém mučit a vraždit desítky osob, že tu měl dokonce zešílet. Celá série příběhů, z nichž většina je ale naprostý nesmysl. Nicméně i skutečnost růžová není. Pravdou je, že na statek Pohádka Ivan Roubal opravdu přichází jako občan bez poskvrny s bohulibou ideou mít zde chov jelenů. Statek si je legálně pronajme, ale vysněný chov mu povolen není. Přeorientovává se proto na chov vietnamských vepřů a slepic. Mimo to vlastní i koně, o nichž místní často vypráví, že se nehlídáni potulují po okolních kopcích. Přelom v jeho životě znamenají dva lidé. Tou první je Ruska Nataša, která přijíždí na Roubalovo pozvání k němu na statek. Jaké asi musí být její vystřízlivění, když chátrající stavbu poprvé spatří. Druhou osobou je podnikatel František, jenž se snaží v okolí získat pilu. Nataša a František k sobě naleznou zalíbení. Možná mezi nimi vzniká i románek a Nataša se k němu nakonec odstěhuje. Nedlouho poté oba mizí. Mnoho lidí se po nich neschání. Roubal veřejně prohlašuje, že odjeli kamsi do Německa, což dokládá údajným Františkovo ručně napsaným dopisem. Zároveň ale rozprodává jeho majetek a využívá jeho automobil pro své soukromé účely. V budoucnu bude mít Ivan Roubal na svědomí již řadu doložitelných vražd, ale právě tyto dvě jsou jako jediné spojeny se statkem Pohádka. Proč tak soudíme? Roubal měl vazby na českou mafii a právě od ní se kriminalisté později dozvídají, že se jednomu jejímu členu měl pochlubit s tím, že tělo Nataši a Františka dal sežrat svým vietnamským vepřům. Po jeho kauze a odsouzení už Pohádka není tou pohádkou jako dříve. Stín vražd na ní ulpívá a šíří se zvěsti o jejím zlu. Kdo tu přenocuje, zemře. Kdo tu žil, zešílel. Kdo sem vstoupí, ten je proklet. Jasný vzkaz pro všechny, co sem mají vstoupit. A z toho důvodu my vstupujeme a jdeme zkusit pravdivost této legendy. A do jaký části to tam? To je ta část bezpečnější na půdě. No, tam je právě úplně jako bezpečná, nepřišlo mi to přišlo. Míša byla, že Tam se mi propadla noha. Musíš taky chodit, ale po těch krámech, ty vole. No, počkej, myslíš, že jsem chodil? to nevím, ale to to tak, hele? A nešeptáme. Bude to nutit, nešeptáme. Jo, pak jako fakt se to blbě poslouchá z těch záznamů. To chápu. Hlavně, hele,
když v každém okroku dvakrát přemýšlejte, nechceme tady, aby někdo slítl někam nebo si vyvrtnul kotník, takže všechno dvakrát zkoušet. Já mám. Tak kam dolů tady? Aha. Tam něco, kde se? Paráda. První znamení neprší tady. No tak K2 se nehne při bouřce, už je fajn vědět. Slušně zalesněný to tady je. Tak a uděláme první nahrávku. Diktafon běží. Hele, co? Elektromagnetický pole? Tady? Konstantní? Konstantní. I při té bouřce všechno je v pořádku, v normě. Nehejbe se to nikam, žádným směrem. Akorát teda budou slyšet ty kapky na nahrávkách. Je tady s náma někdo? Můžete přijít sem k nám, prosím? No, vyzkouší tohle. Ještě občas vypínat. Ještě máš zapnut. Jo, to vypadá zapnut. Tak, opraváře snad na rychlé litr, jo? Ondra platí, prý. Super. To až mu přijde faktura, jak on s ním to švihne. To bude další čokoláda, nebo ten něco. To si říká, že vezmu šovu. Tady to hodí pěkně. Dík. Jako jak to vypadalo bytelně všechno, tak fakt teď, když prší, tak už je vidět, jak to je všechno, tyjo. Už tam vedle, tam je to otázkou dovolat a spadne to i ten spodek. To spadne. Budeme asi do vedlejší místnosti, tam něco zaznamenal, tak bychom se tam mohli podívat. Tady v těch místech. Tak, to zapneme. Znáte taky kávojku, jo? Jo, ty máš to. A jak to zaznamenal? No, já jsem to zaznamenal tady v těch místech. Tady to bylo nejsilnější. Tady to bylo až po tu oranžovou. Je tady někdo s námi? Projevte se, prosím. Jakkoliv. Podle plánku, který nakreslil samotný Ivan Roubal, popsal tuto prostoru jako volná místnost. Její vybavení bylo podle toho, co můžeme zanalyzovat, prosté. Dominoval jí jeden kredenc, postel, gauč a kamna v rohu místnosti. Více se toho zde ani nenacházelo. Z toho můžeme usuzovat, že Roubalovo návštěvy, ať přátelé nebo propuštění trestanci a další existence,
byli ubytováváni právě zde. Mě možná přepnout ještě. Na co? A? To ono. To ale není zase to tak hlasitý, no. Není. Když to bylo tady, ale zatím. Nic, Po druhý ale to nic. bylo 3krát. No. Já vám pak ukážu záznam. Fotě a mobil má si měl zapnutý u sebe? Měl jsem za mne. A měl to zapnutý normálně? Jo, takhle jak to vidíš, takhle jsem to měl v ruce. Máš letadlo? Mám letadlo. Máš ho zapnutý teď? Furt? Jo, no tak dobrý. Protože kdyby to neměl zaplý, tak to vysvětlíš mobilem. No jasně, Protože bylo to hledá vyplý. Ten signál to hledá, tím pádem to zabírá. Určitě. Tak tu K2 rozházíš, no. Ukaž mi pozici, v jaký jsi byl, když jsi to zaznamenal zrovna. Já když jsem to zaznamenal, tak jsem byl zrovna v tuhle místě poprvé. Pak to zaslo, takže jsem se přemístil sem a říkal jsem, ať se mi projeví ještě jednou, jestli tu jsou se mnou. Jestli tady zemřeli, ať mi to rozblikají víckrát a rozsvítili to skoro na 100%, až po tu oranžovou. Já jsem volal, bohužel to nebylo slyšet. Víte, jaké je dnes datum? Někdo sem jde nahoru? No asi jo. Musel být někdo z nás, kdo přišel do chodby asi. Řeknete mi, co se vám stalo, prosím? Potřebujeme od vás malou pomoc. Můžete přijít ke mně, můžete se někoho z nás dotknout, můžete něco po nás hodit, můžete křičet. Že tady máme velký prostor, kde nás málo slyšet třeba, víš, jako jestli pro někoho mluvíme vlastně, tak aby nás taky slyšel, dá se říct. Já teda jako za sebe reakce tady neočekám. V roce 2013 jsem to ani žádný reakce neznamenali. A myslím si, že ani EVP jsme tady neměli tenkrát úspěch. A za sebe jako přiznám teďka, jako, i když je bouřka, tak žádný špatný pocity, nic takového ani nemám subjektivně. Jsem prostě už pařez. Necítím, že by tady něco bylo. Ne. O, děkuji. Jo, zahraniční skupiny na házení kamínků prej úspěch zaznamenali, my dosud ne. Vyzkoušíme to i tady. Já vám hodím kamínek. Hodíte mi ho zpátky. Zkusíte to, nebo ho zkusíte hodit proti zdi, prosím. Tady na té půdě je absolutní klid. A pár netopírů tady lítá. Ale jinak se tady vůbec nic neděje. Jsou tady cítit otřesy, teda samozřejmě z těch hromů. No, jak se nic. Ale jinak je tady úplně takový... Já to nerozumím. Příjemný klima je tady v podstatě taky. Že jo.
Jediná zajímavost je, že tady byl někde minulý týden. Kdo? Jo. To nevím, ale je tady 6.7.2019. Jo. Někdo tu byl? Lat? Byl Atil, 6.7.2019. Toto, jak později zjišťujeme, je pokoj samotného Ivana Roubala. Dominovalo mu letiště přímo pod oknem v rohu domu. Na protější straně místnosti byly další 2 postele po obvodu zdi poskládané. Jejich pozůstatky dodnes můžete na statku nalézt. Levý roh od dveří patřil samozřejmě kamnům, které sousedily se skříní. Větší počet postelí i v této místnosti nás může přivést na myšlenku, že se zde točilo značné množství osob. Ovšem za úvahu též stojí, že v zimních měsících, aby se ušetřilo na otopu, se volná místnost nepoužívala a Roubalova společnost byla v tuto dobu ubytovávána pouze zde, v této vytopené prostoře. Jak bys hodnotil zkoumání přízemí? Mně to připadá takový... nic, no. Jako... neubírá, nepřidává mi to nic a nepřipadá mi to jako, že by to mělo být něco strašného. Je to prostě jenom v pouzovkách ruina, ale nic tady necítím a... to je asi všechno, no. Temnota pohádky nevede pouze k Roubalovi. Však i legenda říká, že on byl pouhou obětí, protože zlo zde sahá hlouběji do minulosti. Května 1828, kdy rozuření občané vyhořelého Strážova zavraždili na tomto místě místní čarodějnici. Osobu údajně zodpovědnou za obrovský požár. Proklela toto místo a od těch dob tu už nikdo nikdy neměl mít šťastný život. Legenda o čarodějnici nám vytyčuje 3 základní otázky. Za prvé, opravdu došlo k požáru města Strážov v květnu 1828? Za druhé, pokud k požáru došlo, kdo je za něj zodpovědný? A za třetí, došlo během ohně či po něm k lynči nějaké konkrétní osoby? S těmito základními otázkami se obracíme na Státní okresní archiv v Klatovech a Plzni. Též dotaz ale směřujeme i na samotné město Strážov pro vyhledání faktických záznamů v kronice. A po týdnech komunikace a bádání slavíme první úspěchy. Nejprve to podle informací vypadá, že k požáru z května 1828 nedošlo.
Nemáme prostě důkazy, které by to potvrzovaly. Pak nám ale zajiskří trošku naděje. Z oblastního archivu města Plzně získáváme digitalizovaný záznam, v němž se uvádí, že mezi lety 1826 až 1830 došlo k jakési sbírce pro postižené požárem. Jestli ale jde zrovna o tu sbírku určenou pro město Strážov, nejsme schopni rozklíčovat. Pak přichází informace od Spolku dobrovolných hasičů Strážov. Stříkačka ve městě Strážov byla prvně použita při obrovském požáru dne 12. května 1828. Zmíněno je dokonce místo, kde hořet začalo, spolu se jménem osoby, která měla mít celou tragédii na svědomí. V tu chvíli nám dochází, že hlavní důkaz pro rozklíčování celé tragédie bude obsah ze samotné kroniky Strážova. 4. června 2020 nám konečně přichází e-mailová odpověď z města Strážov s přepisem kronikářova textu. Díky němu můžeme konečně rozkličovat celou pravdu o takzvané strážovské čarodějnici. Ženě, která čarodějnicí vlastně nikdy nebyla. Jaký je vlastně její příběh a osud v celé této tragédii? Jmenovala se Terezie Lassnerová. Narodila se roku 1785 a byla manželkou Josefa Lassnera, s nímž tu dobu měla 11 dětí. Žila v domě číslo popisné 45. 12. května 1828 venku zrovna začíná bouře. Je možné, že právě kvůli ní se Terezie Lassnerová přestává věnovat vaření. Z dokumentů dokonce víme, co měla na plotně. Kastrol, v němž v tu dobu rozpouštěla máslo. Následný požár se díky prudkému vichru rychle rozšíří a za oběť mu padnou 2/3 obce, včetně městské radnice. Od té doby jakékoliv zprávy o Terezii Lassnerové mlčí. Zemřela během požáru, byla ulinčovaná. Odhalení jejího dalšího osudu se tak pro nás stalo klíčové. A definitivní tečka za legendou jménem čarodějnice skutečně přišla ze státního okresního archivu Klatovy. Dozvídáme se, že Terezie Lassnerová požár přežila. Nenávist spoluobčanů ji nezastihla. Proč to víme? Inu, protože ve Strážově zemřela. Pochovali ji na židovském hřbitově poté, co 3. srpna 1856 ve věku 71 let skonala. Příběh o čarodějnici byl tím oficiálně vyvrácen jako neskutečný. Konstantní teplota je tady o 13,9 stupňů a milimetr nám ukazuje žádná celá 1 miligaust. Teplota stále 13,9. Tady už. Tady je to, no, tady už se to nehýbe. Teplota je stále konstantní, maligost taky. Maximální výchylka je do žádná celá 4 miligaust. A nic víc tady nereaguje. Teplota je pořád stálá, i když tady je pocitově chladněji.
je to stálý. Já bych řekla, že tady nedochází k žádným abnormálním výkyvům. Teplota je stálá, milimetr ukazuje stálou konstantní hodnotu. Elektromagnetické pole se taky nebo se nějak nemění. A co teploty? Teplota je stála 13,9 stupňů. Nepohnula se žádným směrem. Ale to rozblikala se nějaká dvojka. Rozblikal. A pěkně. Do červený. Doplná. Nemá u sebe někdo zaplej mobil, když natáčí zároveň? Nemám mobil, vůbec. Nemám. Všude mám režim letadlo. Tak uvidíme, co bude dál. No. Legenda o čarodějnici a jejím prokletí samozřejmě silně ovlivnila pohled na další zde žijící obyvatele. Nejvýrazněji ty nejznámější, Němce Pangerlovi. Pangerlovi žili na statku Pohádka od roku 1882. Nás ale bude zajímat jejich generace poslední. Karl a Barbara Pangerlovi s jejich dětmi. Právě o nich totiž koluje řada legend o zešílení, sebevraždách a dokonce i jedné vraždě. To vše má pak vyvrcholit útěkem z Christelhofu, po němž celé stavení je navždy opuštěno. Jenže bylo tomu opravdu tak? Podívejme se nyní na celou legendu od konce. V plánku samotného Ivana Roubala se nachází odpověď na to, zda po údajném útěku Pangerlů byla pohádka opuštěnou. Odpověď je samozřejmě, že ne. Je to patrné ze současného uspořádání interiéru pohádky. Původní interiér za Pangerlů vypadal totiž jinak. Do chlívku se chodilo vnitřkem, což bylo později zazděno a ještě později znovu vybouráno. Ano, přesně, tímto místem jsme my procházeli. Zároveň venkovní vstup od kuchyně není původní, ale až dodatečně vybourán, což sám Ivan Roubal komentuje slovy komunistickými voly, vybourané dveře v severozápadní zdi baráku. Největší změnou ale prochází samotná původní světnice. Obývák a kuchyň od sebe dnes odděluje zeď, která sama o sobě není nosná. Kdysi tam totiž nebyla. Stejně jako kamna, u kterých Roubal poznamenává, že nikdy nedokázala místnost dobře vytopit, protože je stavěli rumunský cukráři. Když si všechna fakta poskládáme, zjistíme, že vzhled interiéru pohádky za Pangerlů vypadal zhruba takto. A tím i máme odpověď na otázku ohledně neobyvatelnosti Christelhofu po roce 1945. Christelhof nejen, že byl využíván, ale i přestavován. A i tyto příběhy jsou často obestřeny množstvím záhad a tajemna. Ovšem, je mnohem těžší je fakticky dohledat. Vůbec nejsnažší dešifrování mýtů bylo to o útěku Roubalových. Roubalovi nejen, že z pohádky neutekli, ale museli být dokonce násilně odvlečeni. Jak to víme? Inu protože dodnes žijí svědkové, kteří nám tento historický fakt o odsunu pohraničních Němců z této oblasti potvrzují. No někteří šli pryč, když měli volnou, ten odsun, a který ne, tak je dali na statek a pracovali, až jim přišlo, aby odešli. Ano, skutečně to bylo tak kruté. Rodinu rozdělili, některé odsunuli a jiným dovolili na statku pracovat. Ale nikoli již na vlastním pozemku.
pouze na pronajatém. Tento osud postihl i hlavu rodiny Karla Pangerla. To byl ohromný člověk. Ten nikomu neublížil, to byl Čech i Němec. On to byl nějaký původ křížený, ten nemusel jít vůbec ven. Jeho nucený odchod je na tom celém vůbec to zřejmě nejsmutnější. Karl Pangerl nejen, že s nacisty nikdy zřejmě nespolupracoval, ale zároveň byl povinen dát říši téměř všechny své syny. Karl a Barbara Pangerlovi měli celkem 8 dětí, 6 synů a 2 dcery. Nejstarší Karl mladší umírá během války na frontě. Jeho bratr Seppel byl v boji vážně raněn, ale přežil. Další byl zajat Američany. Willy, Wenzel a dcery Marie a Karolína válku přežili v poklidu domova. Zbývá nám poslední Louis. Louis do bojů na frontě fyzicky nikdy nezasáhne. Přesto si ho smrt najde. A to dokonce nedaleko samotného statku Pohádka. Na konci války se pohraničím prohání řada partizánů. Mezi nimi i takzvaná čachrovská skupina. Právě ta na Louise Pangerla natrefí a na místě jej zabije. Ze synů tím 2 válku nepřežijí. Taková jsou tedy fakta. Není tam žádné zešílení, sebevraždy. Ovšem v jednom bodě se mýtus se skutečností opravdu protíná. A to s vraždou u statku Pohádky. Jenže těchto vražd bylo v dané době desítky, možná i stovky v celém pohraničí a nejen tam. Ovšem stačí to na to, aby toto místo bylo prokleté, aby se zde odehrávaly paranormální jevy? To potvrdit ani vyvrátit nemůžeme. Tak začíná moje samota. Tak je tady někdo, kdo by se mnou chtěl komunikovat? Když jsem teda tady tak sám. Já bych se vás na něco zeptal. Dejte mi nějaký znamení, jakýkoliv. Něco schoďte. Udělejte nějaký rámus. Zadupejte. Jsme na mýty o předaném místě. Spoustu se toho událo za tu dobu tady. Třeba mi chcete někdo něco sdělit. Podělit se o nějaký křivdy, které se tady staly. Pocitově je to všechno dobrý. Nepociťuju nic zvláštního. Třeba je tady v tom domě spoustu tajemství nezodpovězených. Pojďte nám je sdělit. Znáte pana Roubala? Je to ten, co vám ublížil? Co vás tady nechal takhle bolestně umřít? Zaslechl jsem zadupáním. Mám tady první anomálii. Rozblikalo se mi to na 2,5. Takže tu jste se mnou. Rozblikejte mi to, prosím vás, ještě jednou. Ještě trošku. Rozblikejte mi to, prosím vás, ještě jednou.
Dejte mi ještě jednou to znamení, prosím. Ty vole, myš. Teď jsem se. Teď se mi malinko zvýšil tep. Slyším, jak mi krásně buší srdce. To bude ten adrenalin, který jsem teď právě pocítil. Do toho se mi rozblikala krabička, takže mám opravdu z toho radost. Pokusím se to udělat znovu, jestli navážu s nima spojení. Kolik je vás tady se mnou? Rozblikejte mi to prosím ještě jednou. Já jsem přítel, já vám neublížím. Pojďte se mi tady dotknout toho přístroje. Ať vidím, že tu někdo jste. A že se mnou chcete komunikovat. Co jsem slyšel? To jste byli vy? Pokud ano, rozblikejte mi prosím krabičku. Vy jste někomu udělali ten rámus? Slyšel jsem, když někdo jde po schodech. Zažil jsi tady něco, co považuješ subjektivně za zážitek paranormální? Nezažil jsem žádný paranormální zážitek, ani jsem se necítil nějak špatně, bylo to všechno takový klidný. K2 se mi vůbec ani nerozblikala, aspoň jsem si toho teda nevšiml, takže nic jsem nezaznamenal, jediný jsem se teda brutálně lek, tady mi vyběhla myš. Běžela mi tamhle po tom papíře a jak to začalo šustit, tak to fakt bylo, jak kdyby tu někdo šel, to jsem se teda jako lek, ale jinak pohoda. Super. Žádný špatný pocity, všechno dobrý. Pocit jsem měl klidnej, dobrý, žádný zvláštní pocit. Nic, co bych nedokázal vysvětlit. Náš noční výzkum tak končí rozporuplnými dojmy. Na jednu stranu tu máme jednoznačné, ale náhodné reakce měřiče elektromagnetického pole, pro které nemáme racionálního vysvětlení. Na stranu druhou ale žádná z použitých metodik výzkumu nezaznamenala jasnou paranormální reakci. Je to jeden ze splněných snů. Chtěla jsem se sem podívat celý život, povedlo se mi to, jsem za to vděčná. Co mi vzal? Hodinu života. Strašný výšlep. Ale určitě jsem ráda, je to pro mě nová zkušenost. Vedla jsem si ten výzkum, jsem za to ráda, že se mi to povedlo nějakým stylem dát dohromady s kolegama. Co se týče paranormálních aktivit, neděje se tady vůbec nic. Já osobně si myslím, že to jsou všechno jenom hodně nafouknutý pověry a že to vlastně nikam nevede. Tak, no comment. Tak, já jsem si od vyšetřování na statku Pohádka sliboval relativně dost, protože je to statek opředený takovýma těma mýtama, který spousta z vás, nebo skoro všichni asi slyšeli. Dopadlo to, jak to dopadlo. Je to tady krásné místo, statek se rozpadá, ale žádnou paranormální aktivitu jsme fyzicky tady nezachytili. Ale místo je to pěkný a příjemný a stojí za toho vidět, takže jo, bylo to dobrý. Díky Paranormal týmu jsem získal i nové zkušenosti, nový zážitek, který mi zahřál na srdci.
Jinak nic zvláštního jsem tady nezaznamenal. Jen to špatné počasí a jinak, co bych řekl, je tu na statku pohádka opravdu nádherně, příjemný vzduch, krásný okolí a taky doporučuji zajet sem na výlet, jen tak se podívat. Co se týče mě, tak já můžu jenom potvrdit slova, které se tady řekli, že jsem tady nezaznamenal nic neobvyklého, no a bylo to tady fajn. Pohádka je pro mě místem, které má svoji skutečnou historii a pro mě je ta skutečná historie mnohem zajímavější než ta fiktivní nabalená mýty. A cílem pro mě jako filmaře je zprostředkovat tento skutečný příběh a zbavit ho těch různých nánosů mystifikace. A to je pro mě jeden z nejpřínosů, který jako můžu dát. A proto jsem rád, že jsem tady a že jsem se sem mohl po letech vrátit. Pozdější analýzy nemohly být kvůli neustálému zvuku deště a bouřky natolik úplné, jak jsme na to zvyklí. A proto kromě reakce K2 EMF metru žádná vodítka k potvrzení paranormální aktivity nemáme. Strašení jsme zde nezaznamenali, řadu mýtů jsme objasnili či dokonce vyvrátili. Ovšem i tak můžeme potvrdit, že se zde krutosti i vraždy staly. Ne v takovém množství samozřejmě, jak říká ona legenda, ale v dost silném na to, aby se v mysli lidí z ní mohla stát lokalita prokletá. Netvrdíme, že se zde nic paranormálního neděje, jenže my jsme zde po 2 noci mimo reakci EMF metru nic takového nezažili. A s tímto poznáním šťastně a zdravě žijeme do dokončení tohoto dokumentárního sestřihu. Chci po tobě. Představit, jak jsem OK, tak já to uvedu. No. Ne, já mám sluchátka. Potřebuju, hele, druhá fáze výzkumu měření digitálního elektromagnetického pole a teploty. Pozor, Pavouk, kde v tobě. Dobrý. Žádnej nebyl, ty vole. Co
Konec. Bylo dobrý.